A tady už sedí Strakos, který je připravený na FIFA. Kurva. Který je připravený na tohle, jak to je, vole. FIFA CZ je, vole, tap, nebo jak se to jmenuje, na finále. A já ti zase. Píčo, vole, píčo, si dáváme třetí bod. Tamhle pozadí můžete krásně vidět, ty vole, ten stadion, na který se chystáme. A bude prdel. Já no. On pár dnes se nechce kostat, ale bude. Dobrá, to bude vykalenej. Máme nádherný stadion, doufám, že je to tam vidět, ty vole, bude malinko vidět. Pajos letí, už jsme tady, už jsme doma, už jsme doma, už jsme doma, vole. Přesně víme, kdo je doma. Takže jdeme si vole za příští. Podívaná dobrá, akorát jsme nastrali, vole. Sluchátka ty vole rozdávali, jak si když jste pocházeli, ty vole. Takže problém, vole, nemám ani sluchátka, ani myš, ty vole. A jediný, co máme, je tady, ty vole, časáček. Gól, oh yeah. Hustej dár. Ne, ale jako akce dobrá, ty vole, akorát by to chtělo víc, kasu, to by byla větší zábava. Ale jinak jako zajímavý zápas, to se musí nechat. Takže, to bych musí být dobrý, vole. To je super, vole. Teďka si jdeme, ty vole, dát pampelišku, vole, a potom, ty vole, Ari je domů, večer mě čekají závody, vole. Hiha, jedem, dárek.